Že se bude mít hrozný účet. Žili jsme s manželkou šťastně 20 let. A pak jsme se poznali. Farbila vlasy na růžové. Na to vás užije. Ty počkej, nezaklánějí tolik tu hlavu. Ty proruč. Markéto! Co se stalo? Markéto. Už to bude, neboj se už. Jo, je to vynikající s Parkem. Postupovat další následující diagnostický a léčebný krok. Mi dávali ty přísavky, no tak já jsem se cítila jako chobotnice. Slyšel se toho doktora, ale zatím odsed, zatím nevíme žádný. Ale že ta krev je nemocná, ale neboj. Se tady zotavujete, jo? Bude dobrý, mami. Neboj, lásko. Jsou to jenom vlasy. Tak jsem se ještě aspoň pár kous. Kamže ne! Thank you.